na okresním kole Sedmi krásky, které se bude konat 20. května, to je za 14 dnů zde v Domě dětí. Než začneme soutěžit, tak mám vždycky milou povinnost, a to je představit vám porotu. Ta nám pracuje již druhý rok stále ve stejném složení, takže já vám je představím. Předsedkyní poroty je paní učitelka Nováková ze Šumavy. A členkami poroty jsou paní učitelka Dobešová ze Starého Petřína. A paní učitelka Brenkusová ze Štíta. O tom, že se soutěží ve čtyřech věkových kategoriích a dvou skupinách, jistě všichni dobře víte. Budeme to dělat tak, že já vždycky přečtu, uvedu kategorii, přečtu jméno a ten, koho přečtu, tak přijde sem dopředu, tady se postaví, ukloní se a začne zpívat. Až skončí, půjde si sednout na své místo a vy ostatní, předpokládám, budete velice tiše poslouchat a nebudete rušit, protože jistě dobře víte, že hlavně při zpěvu je to velká chyba, když vám do toho někdo mluví. No a myslím si, že to už by tak asi stačilo a můžeme začít, nic nám v tom nebrání. Takže začneme těmi nejmenšími a to je první kategorie, to jsou prvňáčci a druháci. Skupina A, lidová píseň a jako první soutěž začne Žanetka Holíková z pěveckého kroužku Domu dětí a mládeže Šumná a bude zpívat píseň Černé oči. Ráno, ráničko,
holka hezká, já tam nezostanu, já musím jít domů. Já tam nezostanu, já musím jít domů. Koníčky pucovat, pěkně obširovat a dát jim obroku. Koníčky pucovat, koníčky pucovat, pěkně obširovat a dát jim obroku. Odbora. U pánského
Proč na mě voláte, proč pak vy mě študujete?
Až si sednem do kočáru ty a já, bílé šaty, celé zhled vábí, ty naraz všechny lidi kolem přivábí. Budu zářit jen tobě v onen den, až si sednem do kočáru ty a já. Ach, jsou samé zlato, ach, ty stojí za to, zlaté očevičky na nohou, ty tolik krásné jsou, jak se pěkně čpití, jak se zlatem svítí, když jí třevíčky pěkně jdou tou zlatou uličkou. Na své staré Benjo nemá vůbec čas, je to dávno, co ztratil svůj zlatý hlas, ale v onen den bude nalezen, až si sednem do kočáru ty a já. Moje sestra za mladší bratr Ben budou krásní v těch černých šatech onen den, ale nejvíce zlaté třevíce, až si sednem do kočáru ty a já. Ach, jsou samé zlato, ach, ty stojí za to, zlaté třevíčky na nohou, ty tolik krásné jsou, jak se pěkně třpití, jak se zlatem svítí, když ti třevíčky pěkně jdou tou zlatou uličkou. Cest, které znám, jdou trávou i úbočím skal. Jdou cesty zpátky a jdou cesty tam. A já na všech s vámi stál. Proč ale blátem nás kázali ven? A špínou si přísnili šat. To ví snad jen déšť a vítr kolem nás, ten vítr, co začal právě vás. Míle a míle se táhnou těch cest a dál po nich zástupy jdou. Kříže jsou bílé a lampičky hvězd, jen váhavě svítí tmou. Proč jen se úděl tak rád mění byt? A proč, že se má člověk bát? To ví snad jen déšť a vítr kolem nás, ten vítr, co začal právě vás. Zmáčel vlasy, zmáčel vlasy z tvých očí, zbyl prázdný kruh. Kde jsou zbytky tvojí krásy, to ví dneska jenom Bůh. Celé jižní eskadrony nezbyl ani jeden muž. Montgomery bijou zvony, dešti zpívá zertruž. Na kopečku v prachu cesty
jsem, už slyší mě blíž a blíž. Už vytří mou stopu a vědí, že kopu svůj hrob a že splokám si kříž. Všem, co jste tady poděkovat za účast, protože, jak určitě už víte, není důležité vyhrát, ale je hrozně důležité zúčastnit se. A umět si zaspívat pěknou písničku, to člověka potěší, ať už ji zpívá dobře, nebo třeba méně dobře. Takže vám přeju, aby vám to zpívání zůstalo, abyste si zpívali rádi, i když třeba dneska si neodnesete cenu, a abychom se spolu zase příští rok na Sedmi krásce setkali. A teďka už to vyhlášení výsledků. Prosím. Na druhém místě se umístila Hanka Fabíková. A třetí místo porota neudělila. Ve druhé kategorii, v kategorii lidová píseň, se na prvním místě umístila Milena Hejlová. Pěkně, tak ať to zůstane, to zpívání. Na druhém místě se umístila Petra Ingrová. A na třetím místě se umístil Rudolf Rama. Tremské písně se na prvním místě umístila Petra Ingrová. Další místa porota v této kategorii neudělila. A dostáváme se ke třetí kategorii. V oblasti lidové písně se na prvním místě umístila Tamara Juříková. Další místa porota neudělila. To je už tramská. V kategorii tramské písně se na prvním místě umístila Lucie Hochmanová. Která byla pěkná, vytrvej. Na druhém místě se umístila Tamara Juříková. A na třetím místě se umístila Silva Ingrová. A dále porota vyhodnotila ještě poslední kategorii. V oblasti lidové písně se na prvním místě umístila jediná účastnice Vilma Zikmundová. A v kategorii tremské písně porota nevyhodnotila soutěžící. Takže všichni, kteří si dneska odnášejí diplom a cenu, tak současně ten diplom vám slouží jako pozvánka do okresního kola. Okresní kolo Sedmi krásky se bude konat, jak už jsem říkala na začátku, 20. května, což je za 14 dnů, je to sobota, takže si to prosím vás zařiďte doma, vy, kteří jste tady dnes obsadili nějaké místo,
abyste se mohli zúčastnit, budete tak reprezentovat buď pěvecký kroužek, kytarový kroužek, anebo školu. A doufám, že všichni ocenění se zúčastníte a budete tam bojovat statečně, aspoň tak, jak dneska. Takže pozvánky vám ještě samozřejmě všem pošleme. Děkujeme za účast.